Slavia, co to děláš? Dělám rajsko. Děláš rajsko, jo. jo? Musíš opatrně. A co teďka mícháš? Tak míchám semínka. Koření. A koření. A co jsme tam ještě dali? Sín. Ne, to červený. Co to je to červený? A už je to hlupě, jak to jsou. Co to je to červený, co jsme tam dali? No, je to... Rajčata. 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 Tak tam opatrně dávej ty masička. To je holky. No jo, tak když chceš vařit, tak to musíš vydržet. Jovaj. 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 Neházej to tam tak z vejšky. Necákej takhle. To mamka moc pálí. Oh. Tak to opatrně teďka zamíchej s těma masíčkama, jo? Opatrně říkám. Nefunguje to zase. No jo, protože nemáš takovou sílu. Řekni ještě, co vaříš. Tak vařím. To kulatý. To je masíčko, jo? Jo, masíčko. A co to bude, když to uvaříme? Rajska. A proč děláme rajskou? Protože chtěl šemí. Jo. Ty máš rád? Má, jo, má. Ti chutná? Jo. A proč tam dáme vodičku? Z toho bude ta omáčka z té vody. Aha, ale to je nějak moc velký. No jo, tak když jí máš rád, tak musím udělat hodně omáčky. Tak tohle tady je teplý. Jo. To nesmíš nechávat ruku. Tak dobrý. Jo. Pošle pusu.